Dobrý den, vítám vás v Rokytnici nad Jizerou. V tomto krásném horském městě pro vás mám nabídku prodeje apartmánu o dispozici 2+ KK s balkónem. Apartmán se nachází v nedávno kompletně zrekonstruovaném apartmánovém domě v Dolní Rokytnici. Prošel celkovou rekonstrukcí s důrazem na nadčasový design. Podlahové vytápění v celém apartmánu zajišťuje optimální tepelný komfort a tepelné čerpadlo zabezpečuje úsporu energie. Kuchyňská linka na míru je vybavena vestavnými spotřebiči. V apartmánu se nachází vinylová podlaha v dekoru dubového dřeva, která dodává prostoru elegantní a moderní vzhled. Apartmán si můžete vybavit například takto. Apartmánový dům Dolní Rokytnice 190 se nachází v klidné části města, v přímém sousedství lesa a zároveň jen několik minut od centra s restauracemi, bary či obchody. Hned vedle domu je zastávka skibusu, který vás zaveze do blízkých lyžařských areálů, a tak je toto místo skvělým výchozím bodem pro milovníky lyžování. V okolí Rokytnice je také spoustu upravených běžeckých tratí a okruhů. V létě si v Rokytnici a okolí užijete malebnou přírodu s mnoha značenými turistickými trasami a rozsáhlými cyklistickými trasami. Horská atmosféra, krásné výhledy a čistý vzduch udělají z vaší dovolené nezapomenutelný zážitek. Pokud toužíte po vlastním apartmánu v krásné přírodě Krkonoš, neváhejte mě kontaktovat. Budu se těšit na setkání s vámi.